17 hradeckých škol zřizovaných městem přivítalo nové prvňáčky, kteří dnes usedli do lavic. Letos se ve městě otevřelo 40 tříd, do kterých nastoupilo 925 žáků. Celkově se bude v letošním školním roce v městských základních školách vzdělávat 8305 dětí. V první školní den přišli nové žáky přivítat také zástupci vedení města. Primátor Alexandr Hrabálek přivítal nové žáky na základní škole u Prkova. Spolu s primátorem navštívili školu také zástupci městské policie, kteří dětem rozdali drobné dárky a reflexní prvky. Jako dárek město prvňáčkům zdarma zařídí městské karty, které budou moci využívat k platbě jízdného v hradecké městské hromadné dopravě nebo vstupu na koupaliště Flošna.